Inu, přátelé a kamarádi. Máme za sebou nějakých 15-20 minut cesty a já už jsem úplně v piči, unavený, bolí u mě lítka, hoří u mě sténa. Včera jsem měl leg day, chápete? Ale už jsem taky spocený, ale je tady krásně prostě. Že jo, mladíci? Ano, ano. Stojí to za to. Ano. Nejsme ani v pětině cesty. A už kurva nebude. A už nadáváme, pičujem, proklínáme, kterýho pablba to napadlo. Lidi tady mají v hlavě minerály. Prostě tak. Minerálky, horálky a orálky. Před náma nějací dva bezděláci furtou. Myslím, co je to za lidi? Co je to za verbež? A koukejte na to. Myslíte, že fakt až tam nahoru máme dojít? Co? Uvidíme. Říkáš mladíku? Ale je to mazec, je to fakt mazec. Tak hele, zastavíme tady chvilku, já si to chci nějak zdokumentovat. Co meleš? No to stačí tady, tady jako hezký výhled. Jo, to stačí. Vyjdem nahoru, zatáhne se a uvidíme hovno. Nádhera. Nádhera. A máme tady další, přátelé, důležité místo. A to je tady výběh psů horských. Pane, tady se ale nesmí dokumentovat. Nezájem. Je to rebel. Je to rebel. Jak se volá tady na ty psi horsky? Morezdar. Myslíš, že to je elektrické jako peto? Ne, oni kopou. Jo, oni kopou. To jsou svině. Ty, co to tam je za borce, vidíš ho? Myslíš, že je to nějaký frajer z Midsomru? Víš, slunovrat. A je to krásný tady. Já se omlouvám, ale tady v těch videích budu neustále dokola opakovat, že je to krásný, nádherný, vaginální a tak dál. Tak sorry. Bouda v obřím dole. Krása. Já. Ono 190, tak já říkám, že bylo to, že ani škodí nechal, ono úplně si vyrátila 300. Říkám, dobrý. Už můžu, jo? Já, jakožto... Ne, ještě ne. Dobrý. Já, jakožto správný sportovec, horal, oral, mám tady jako shaker, pitíčko, mimochodem, přátelé. Na začátku jako videa, já jsem si připravil tu krabičku se suplementama, samozřejmě jsem mu nechal doma, jo. Ale mám tady pěkně šejkřík, proteinek. A co mají moji kamarádi? Ožrali ochmelci. Ukaž to. Ukaž to. Tady další. A co má tady slečna? Alkoholici. Jedinej. Bez penězku. Alkoholici. Co tam máš? Adar. Krakonoš 12. Jedinej Krakonoš. Je tady Marek. Ztracený. Jsem byl do včerejška. Teda do předčerejška. Odpočinek, no. Tak pětihodinovej. Potom kilometr. Přátelé, jak můžete vidět, tak zde... Nevidíte nic. To halí hustá hmla. Prostě už jdeme do území mlhy. Hospodský hrubě žvíká hrumzou. Haste, honem, hybaj. Hovada. Prostě už jsme v takové... Už jsme v takové vejšce, přátelé, že normálně... Mraky, ano, no za, ano, už není vzduch, Milan ho všechny vydejchal, ale... I vrabci zde chodí pěšky. Jo, a normálně už je zde taková výška, že normálně mraky se dotýkají země, přátelé. To je poetické a vaginální. I na ptáky je to vysoko, tak chodí po zemi. Jo. Myslím, že tenhle vlog asi nedopadne dobře. Ne. Asi nevidíš, že byla tam grou. Nevidíš. Co, lamy? Tady je jedna lama. Tady vidím jednu lamu. Tudy se jde pěšky až na vrchol Sněžky, 3,7 km ještě, nevdom. Zvačí ten čudlík. Nevím, uvidíme, co se stane. Zvačí ho. Tak
trpaslíci, nosej červený čepičky a bydlej v Paryzovej chalupu. Neskatovanej. Dívej ty psi tady. Slide and llama. Ču. Tady tihle kemrujou, pozor. Normálně poplivé. A nebo pochčí. Obe zároveň. Ježiši. Ty si to chceš tady pomazlit? Na mojí garáž. Jo. Ej, je ti porovnej celkem. Ale vlastně má podobný jak ty. Tak co mladý muži? Umírám. Umíráš? Ale jdu dál. V pořádku. Už kulhá, vole. Už umírá. Jde nahoru, ne? Co? Jde nahoru. Počkám, ještě nejsme nahoře? Ne. Kde to teď jsme? V půlce hoví. No, ve čtvrtce hoví. No, ale v půlce co to ne. No, to je ty počítáš... Nepůjdeme radši přes Doly Mory? Že co? Nepůjdeme radši přes Doly Mory? Přes Doly Mory, je? Já nevím, tam by se Gandalfovi nelíbilo. Gandalfa, KFC podniku Strava proti Mac Brno. Ach jo. Půjdu za svět. Cesta začíná být, přátelé, čím dál obtížnější, ale výhled čím dál vaginálnější, teda krásnější. Opravdu začíná to vypadat krásně před krásně. Už ani nemůžu mluvit. Už je to ta hranice, prostě kdy je do tuhého. Kdy z takového toho funny výletu, kdy jako jo, hurá, jupí, haha, hihi. Přesně. Už je to taková ta agonie, bolest kolen, achilovek, bolest vagíny a všeho. No. Co? Nebolí tě vagina, jo, říkáš? Tímhle na YouTube můžeš, jo? Ale mě jo. Že co? Tímhle na YouTube můžeš? Já ty videa uploadu na Brezers, takže. No tak, pořádku. Takže v pořádku. Vyfotil jsem si nějakou spíčenou horu. A můžeme jít dom. Vyfotil jsem si něco, můžu to uploadnout na internet, kde je stokrát to hezčí a promakanější. A... Nejhorším na Google Apple na popek. Fuh. Že co? Že lidi byli hovada. Proč? Jen tak? Jenom chci říct, že lidi jako vyšplhali do 1000 metrů a vykopali díru do skály, by tam dělali vodárnu. Nebyl nikdo, kdo by potřeboval vodárnu. Jo. Dej ju tam. Dej díry. Ty jo, ještě nás toho čeká to jako dost celkem. Jako vodárna obřídují, ne? Cesta bude ještě dlouhá. Bude v vodě. Jo? Zvládneme to? Ne. Neumřem? Jak kdo? Ti dva asi už umřeli dva. Ti jdou klamovce tady. Ty se vrací u klamovce. Nevadí, kluci. Válka horší. Je horší. Tak. Položíme si to tady. Co? Paskajeme. Jo. Už je to fakt náročný, no. Už jsem se teda teďka spotil jak kráva. Tak jak jsme šli z začátku v pohodě, tak teďka poslední, já nevím kolik, poslední půl kilometr je fakt hodně do kopce. A jako máknul jsem si teda, bolí o mě hrozně lítka. Zrovna já jsem měl včera zrovna leg day, třeba tady ten flákač, ne? Ale já jo, mě hrozně bolí nohy. Ale jako stojí to za to, je to super výlet a ten výhled je prostě, přátelé, nádherný. Prostě nádherný. Je to nádherný, jen tady Milan to kurví, ale jinak je to fakt nádherný. Kamarádi, ale nechci nic říkat, ale jsme pomalu pod vrcholem, asi, jako nevím. A když se podíváte, tak fakt už jenom kousíček vejš a tam už je jako mlhovitý bordel. Já si myslím, že fakt kousek dál už
pak už toho moc neuvidíme. Přitom je to tady tak nádherný. Tak krásný. Že co? Však budu třeba ještě na starý kolena. Nikdo neví, čím se... Že na horách je mohový tady bordel. Dostanu za E, ale za A, vole. No, vůbec znova. Na Z-ku je, no. Dal mi Ečko. Už je to fakt jako těžký, tady ta cesta prostě kopec nahoru, cesta je prach a štěrk. Prej mám říkat, že to je těžký. Co? Říkal, že mám říkat, že to je hrozně těžký. On teďka dělá machra, ale když vypnu kameru, tak ho pak tahám na zádech. Vole. A teďka tady dělá hrdinu, vole. Aby pak mohl machrovat před frndama. A jenom co vypnu kameru, tak jaká jo, achilovka, bradavka. A nevím co ještě. Fuh. Suplementy máme, jsme připraveni. Skopne mě. Co? Ty vole, ale to je ještě kurva daleko. Fuh, ale je to nádherný, fakt. Já se omlouvám, že to furt říkám, přátelé, omlouvám se. Uběhlo pár minut, ušli jsme pár desítek metrů a jak jsem předpovídal, tak už jsme v prdeli, v mracích a už ten výhled je takovej jako nějaký, no. Už prostě je tady hmla jak v Silent Hillu. Ale cesta teďka teda příjemnější, není tak strmá. A zřejmě teda ještě podle tady kolegy z Markoslava Obecného ještě asi kilometra něco, budeme tam, uvidíme. Ale už pomalu tu cestu proklínám, že pak můžu. Čau. Potkáváš známý, vidíš to člověče. No nechubej, nechbej tu holku, já jsem viděl, jak se sponí mlsně koukal. Ty kujou nejeden, uchylnej, pěkná holčina. A nechju mi, ne, jo, nechju. Mě to jich neříkal. Ale kecej ty. Ale na kluky. Koněve.